Hledáte byt, kde se vám bude pohodlně bydlet? Myslím, že toto místo je naprosto ideální. Tedy pardon, takto se zde bydlelo před 50 lety. Dnes je pohled z okna bytu, který vám nabízí, opravdu trochu jiný. Dům je ve slepé ulici a je zde klid. Přitom vše, co potřebujete pro pohodlný život, je přímo na dosah. Nákupní středisko je na dohled a vše ostatní je maximálně do 300 metrů. Však posuďte sami. Navíc cestou do školy vaše děti nebudou přecházet žádné silnice. A ještě jedna zajímavost. Blízko domu nejsou jen hřiště pro děti, ale i pro psy. A máte-li rádi procházky, nedaleko začíná městský les. Jste rozhodnuti vybudovat si byt podle svých vlastních představ? Nechcete být ovlivněni životním stylem někoho cizího? Souhlasím s vámi a nabízím byt, který je již vystěhovaný a čistě vybílený. Byt má však nová okna, lodžii a celkem šikovnou dispozici se třemi samostatnými místnostmi. Byt je určen k rekonstrukci. Má umakartové jádro, původní kuchyň i rozvody. A tak si vše můžete upravit přesně podle svého stylu. Dokonce můžete hýbat i s příčkami. A tak existuje spousta možností, jak se byt ideálně přizpůsobit svému vkusu. Možností je zde opravdu hodně. Buď zvolíte mírnou přestavbu podle zvyklostí, nebo můžete být i trošku odvážnější. A na závěr pár maličkostí, které vás jistě potěší. Fond oprav i náklady na bydlení jsou zde nízké. Dům má nový výtah, je průběžně opravován a je bez dluhů. Přijďte na prohlídku a přesvědčte se sami. Ráda vám vše osobně ukážu.